jako má každý naše město vlakový a autobusový nádraží, tak tohle má lodičkový nádraží. Dneska jsme se rozhodli pro šnorchlovací výlet, protože jsme tu 4 noci, takže na to budeme mít dost času, chci to tady projít. Na přilehlý ostrovy Koh Adang, Koh Ravi, s 5 zastávkama za 550 bátů. Tak snad něco uvidíme. Tak tady nebylo vidět vůbec nic. A ještě tady silný proud. No, tady to bylo mnohem lepší. Tady to byla paráda. No, tak aby to nebylo tak stereotypní, tak i šutříky místo písku. Hned potom, co jsme přistáli na Lipe, nás kásli o 200 bátů za vstup do Národního parku. Dneska už jdeme na ten šnorchlovací výlet po ostrovech. A ještě, že jsme si ten lístek schovali, protože nám to nikdo neřekl, že dneska ho po nás budou chtít zase při vstupu na další ostrov, jakože jsme to zaplatili. Naštěstí ho máme, takže jsme nemuseli platit dalších 200 bátů na osobu. Jsme v Urénu. Koh Ravi. Čas na oběd. Tak nás tu vysadili na obídek a na hodinku na Koh Ravi. Na jinak úplně neobydleném ostrově, kam předpokládám, že maximálně párkrát za den přijedou tyhle výlodní lodě. No, to je plážička. Koh Adang a Koh Lipe, na kterým bydlíme, je tamhle vzadu. Tam teď jsme přijeli. No, tady vzniká instagramovka, s který může být taky zraněníčko. Ano, proti sluníčku. No, to bude nejlepší fotka, jo. A v hadrech ještě. Paráda. Tady je to tak ošklivý, že jsem se rozhodl, že si z toho hodím mašly. Jump. Tak tady běhat už jedině ráno. Jo, a vůbec to není žádná rovinka. Koh Lipe, jak to vypadá na mapě. Vzhledem k tomu, že dnes má být úplněk a my vidíme, jak se měsíc
zahaluje od srpečku až po půlku, tak bych řekl, že jsem dneska propás informaci, že bude nějaký zatmění. To se mi stalo poprvé za posledních 15 let. No tak, jenom pro srovnání brouček a moje ruka. No, tak dobrou noc, broučku.